Tak zdravím vás na Třineckém městském stadionu. Máme neděli 1. října 2017. A já si tady jdu teďkom zaběhnout 400 s tím, že světový rekord je 43.03 a můj cíl je zaběhnout to líp než pětkrát hůř, neboli pod 3.35, což si myslím, že je reálný, protože už jsem to zvládl za 3.20, takže hurá na to a myslím si, že pod 3.35 by to mohlo jít. Takže mějte se, já to jdu tady někde odstartovat a můžete se pak podívat na můj běh. Natáčet ho nebudu, ale udělám vám aspoň z toho log přes Sports Tracker. Takže zatím čau.